Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa z hry Forza Horizon 2. Každopádně tentokrát se nepodíváme na samostatnou Forzu Horizon 2, ale na přídavek Fast and Furious, který vyšel v podstatě ve stejné době, jako vyšla Fast and Furious 6, což znamená zatím poslední díl z této, řekl bych, velice populární a dlouholeté série. Myslím si, že teďka v nejbližší době to ani asi končit nebude, už kvůli tomu v podstatě, jak tak nějak se tak nějak prodávala ta šestka, nebo spíše jak do ní na ní chodili lidi do kin. Každopádně uvidíme, co si jakoby tvůrci filmu představí, ještě pro nás připraví. My se tentokrát tedy podíváme na Forza Horizon 2 Fast and Furious, ve kterém bychom se tak nějak měli zazávodit v autech, které jsou ikonické právě pro tady tuto sérii. Nejvíc aut, ve kterých bychom se měli projet, bude samozřejmě z šestýho dílu, každopádně bude tam toho určitě ještě o hodně a o hodně víc. Tady tohle je starý známý auto, který používal jeden z hlavních protagonistů. Vin Diesel se v něm projel několikrát, každopádně nám se tak nějak upravilo na horší auto a nejspíš se k němu budeme muset tak nějakým způsobem dostat. Abych řekl pravdu, tak Fast and Furious jsem nikdy úplně tak nějak nežral, nebo spíše nebyl jsem úplně nejzažranější fanoušek, ale určitě jsem všechny díly viděl jsem i dvojku a všechny ostatní díly a tím pádem tak nějak vím, o čem, jak tady tento film je, tak také o čem by teoreticky měla být tato hra. Šestku jsem viděl docela nedávno, takže bych mohl říct, že v podstatě některé ty auta si tak nějak i pamatuju, jak to tam bylo, jak to tam vypadalo a podobně. Každopádně na ukázku přímo z filmu se mi asi úplně koukat nechce, přestože musím, tak budeme jedině doufat, že se nám tam neoznačí obsah třetí strany, protože to by byla velká škoda, kdyby jsme tady v prvním dílu z této v podstatě nové série měli hnedka označený obsah třetí strany, tím pádem nevím, jestli to budu muset hodně slumit. A nebo to možná dokonce i celé překliknout, každopádně, teda vystřihnout, protože už jsem se snažil o toto překliknout, ale nejde to, bohužel prostě jakoby v tuto chvíli musím tak nějak čekat, dokud se tady tohle celý prostě nedojede. Ukázky jsou to z více dílů, není to pouze ten nejnovější díl, ale jsou to v podstatě všechny díly, co zatím, co se týče Fast and Furious vyšly, což je docela pěkný. Co jsem tam ještě neviděl, byl Tokyo Drift, ale možná i ten se tam objevil, nebo se tam ještě objeví, uvidíme. Tohle třeba krásný pohled z šestého dílu, ve kterém takhle skákali z mrakodrapu do mrakodrapu. Každopádně tentokrát se tady podíváme snad už i my sami do hry přímo, mohlo by to být fajn, teď nějaký prozvánění. A tady tohle už vypadá ne jako film, ale jako naše hra. Přestože to vypadá fakt moc pěkně, tak tohle lidi už je hra. Tohle už není žádný film, to už není nikdy natočený, to je prostě fakt vytvořený tvůrci této hry, ve který v podstatě fakt se tady bude závodit tak, jak se má. Tady jsme my, jakožto vítězové dalšího festivalu Forza Horizon, nebo spíše Horizon Final a podobně. Ale teď nás budou chtít vyzvat nejspíš tady těhle závodníci. Aby řekl pravdu, tak jestli tady bude nějaký příběh, tak ten příběh mě asi nebude vůbec, ale vůbec zajímat. Chtěl bych si odezdit nějaký ty šampionáty, možná se odezdíme úplně všechny. V podstatě, co chci udělat, je to, ježišmarja, to máme fakt jakoby i s tím, jo. S tutoriálem, wow. Ona to je jakoby, nechci říct jakoby samostatná hra, musíte vlastnit Forza Horizon 2, ale evidentně teda jakoby si myslí, že jsem ještě Forza Horizon 2 nehrál. OK. Tohle jsem úplně nezvládl, jak bych chtěl. Každopádně tady budou hrát asi různý písničky, které já úplně nevím, jestli tam chci pouštět. Tím pádem já se pokusím nějakým způsobem teďka vypnout. Pokud se mi to nějakým způsobem podaří, tak podařilo se to. Ne, že bych je nechtěl poslouchat, to je určitě podle mě spíš přímo možná nějaká. Jo, to je přímo jakoby songy přímo z Fast and Furious, ale nechci mít obsah třetí strany samozřejmě, protože když máte obsah třetí strany, tak to není pro vás úplně fajn. A vaše video je v podstatě klejmuto, což my samozřejmě nechceme, takže hold, prostě nebudeme poslouchat písničky, budete poslouchat můj hlas a také burácení tady tohle motoru, tady tohle nabušeného auta. Každopádně samozřejmě tady toto série nebude pouze o tom, že budeme zase samozřejmě jezdit jenom závod po závodu a soustředit se na řízení tady těchto opravdu nabušených aut. Ale bude to samozřejmě taky o tom, aby jsme se tak nějak vždycky pokecali o tom, co se právě děje a podobně, protože tato série se přesně na to hodí. Přesně se na to hodila i v původním Forza Horizon 2 a krásně se na to bude hodit i tady v tomhle provedení Forza Horizon 2 Fast and Furious. Takže co bych chtěl s vámi dneska probrat, není toho vůbec moc, protože v podstatě já jsem se na to nějak moc ani nepřipravoval, říkal jsem si, vůbec nevím, co bude v prvním dílu, tím pádem nevím, kolik bychom tady toho spolu mohli probrat. Každopádně, co vám můžu určitě říct, je to, že už tedy oficiálně se objevím na obou youtuberinzích, budu jak v Brně, tak také v Praze, nebo spíše tak jak v Praze, tak také v Brně, protože pokud se nepletu, tak Brno je o týden později od Prahy. Bude to v pátek, což je pro mě docela překvapení, myslel jsem si, že to budou soboty, ale jsou to pátky a abych řekl pravdu, tak mi to zase tolik nevadí.
Každopádně budu tam na MSI stánku, což je super, protože mě tím pádem budete moct jakoby hnedka vyhledávat na nějakém určitém místě, nebudu se tam v podstatě tak nějak úplně jakoby pohybovat, budu většinou na tom stánku, protože jsem se tak nějak s MSI dohodl, budeme tam s Baxem, takže pokud znáte Baxe, tak pokud budete chtít přijít za mnou nebo za Baxem, tak byste nás tam měli po nějakou tu dobu určitě potkat, najít a případně si pokecat a takhle. Takže to je taková jenom zpráva pro ty, kteří tedy plánují na YouTubering a ještě si nebyli jistí, třeba jestli já se tam objevím nebo ne. Objevím se tam a objevím se tam nejspíš tady tímhle způsobem. Ještě to jakoby nikde oficiálně nevyšlo, ale myslím si, že mezi námi tady těmi posluchači, kteří poslouchají tady tohle video, protože v podstatě jakoby teďka nešlo obraz, ale o to, co říkám, tak se nám to tak nějak udrží v tajnosti. A i kdyby se to neudrželo, tak podle mě nic se nestane, protože nedostal jsem žádný ultimátum, že bych o tom nesměl mluvit nebo cokoliv. Naopak, že ho chci reprezentovat MSI jak nejlépe můžu a tím pádem proč to takhle v podstatě vám přímo neříct. Každopádně, destinace, do které jsme mířili. Pardon, čik. Jsme dojeli, což je super. A uvidíme, co se teďka na nás tady nachystají, tady títo vývojáři. Já tady fakt doufám, že tady nebude moc nic jakoby velkýho, že v podstatě... Že jediný co, tak v podstatě budeme mít tady auta z tady téhle série, ale jinak co budeme dělat, je jenom jezdit a vyhrávat závody a podobně. Že to nebude nějak jakoby propojený s víc s těma filmama, že to bude fakt čistě o těch autech, protože já, abych řekl pravdu, tak jsem zjistil, že nemám rád příběhy v... Zase tady ta hudba. Příběhy ve sportovních hrách, protože NBA mě fakt takový tímhle způsobem úplně neoslovilo. A samozřejmě tady doufám, že tady taky žádná velká v podstatě jakoby nějaký velký příběh nebude. Každopádně teď už máme tady tohle nabušený auto. Wow, hezky driftem, hezky, takhle se s tím má jezdí. Pořádně to tady pohulit. To je úplně hustý. Já bych jakoby nejradši nechal zapnutou tu písničku, jako ne že ne, ale v podstatě fakt nechci mít obsah třetí strany, tím pádem se omlouvám všem, kteří by říkali si, ach jo, ta písnička je tak super, já bych si chtěl poslouchat, pusťte si ju klidně, určitě vám to neberu, ale pusťte si ju prosím vás někde vedle, protože já bohužel nemohu vám v tomhle tom sloužit. Tak, teď jdeme tedy na další závod, Street Race, máme se připravit na Street Race, ve kterém budeme závodit proti ostatním závodníkům v tomhle autě, takže já se na to opravdu těším. Tak, teď máme zatočit doleva a už tam skoro budem. Máme jenom 500 metrů před námi. Jinak doufám tedy, že už jste některý z vás viděli, jak komentuju subu, co se týče CSka. Už jsem komentoval několik zápasů. Tohle video by mělo být v neděli. A v neděli večer taky budu komentovat ve 21 a ve 22 hodin na eSuba Twitch kanálu. Takže pokud nemáte na eSuba Twitch kanálu follow, tak určitě můžete dát follow. A v pondělí to též, taky dva zápasy, bude to vždycky BO1 na SA Premier League. Už jsou to, nechci říct poslední závody, každopádně pokud by se nám podařilo, nebo spíše pokud by se klukům v ESU by podařilo vyhrát alespoň 3-4, nebo 3 až maximálně 4 zápasy, tak bychom se mohli dostat na docela fakt jakoby velkou úroveň, nebo spíše velkou pozici, vysokou pozici a to už by mohlo znamenat jakoby velký úspěch, protože SA Premier League, to je v podstatě druhá nejvyšší liga na SA, protože v podstatě tam už potom jsou jenom profesionální klany, jako by ten vyšší rank. A tím pádem, pokud by se ESUBA dostala takhle vysoko, tak už by teoreticky měla mít takoby možnost se v podstatě potom dostat i klidně do té vyšší kategorie. A to by bylo hustý lidi. To už by bylo hustý. Takže pokud budete chtít podpořit ESUBU, tak určitě můžete. V podstatě teď nic jiného se tam ani teďka v tuto chvíli nevysílá. To znamená, pokud tam dáte follow, tak většinou, když vám přijde e-mail, že se začalo streamovat, tak je to protože já komentuju právě nějaké to CSko, takže. Určitě tam nebude nic jiného v nejbližší době, co vím. A tím pádem, jakoby, pokud byste chtěli podpořit mě jakožto komentátora nebo ESUBu jakožto hráče, tak rozhodně doražte, jak říkám, dneska večer v 9 a v 10, po případě také v pondělí tou stejnou dobu. Ale já jsem tady neprodal tím bodem. Říkal jsem si, že si mi to uznají. Úplně to bylo tady těsný, tady tohle ten bod a já jsem tím prostě neprojel, tak jo, teďkrát to zkusíme znovu a trošičku lépe, tak, tentokrát už mi to uznali, zase jsem to neprojel úplně, jako bych asi měl, ale zvládli jsme to, a tam je před náma zase nějaká obrovská party, na kterou se snad taky vydáme, ale předtím, než tam vydáme, tak musíme vydělat nějaké ty peníze tady v těch pouličních závodech, protože i pouliční závody jsou samozřejmě spojený ze sérií Fast and Furious, nebo s filmovou sérií, protože o tom to celý je, jo, tím to celý začalo a teď jsem tady, neúplně zvládl tady projet kolem toho jednoho auta, ale v pohodě, my to zvládneme. No, každopádně, co se týče dalších sérií nebo takhle, tak abych řekl pravdu, tak teďka v podstatě žádný velký další série nechystám,
A je to z jednoho prostého důvodu, říkal jsem si, že bych chtěl zkusit potom něco trošičku propracovanějšího, to znamená nějaký jakoby série s více střihama, to znamená, že to nebude mít třeba 20-30 minut, ale bude to mít třeba jenom 10 minut, ale bude to sestříhaný a budou to většinou nějaký hry třeba ve více lidech, to znamená třeba i ten Probhand mě docela dost oslovil na Baxově streamu a velice rád bych se ho i potom já sám nějakým způsobem zkusil zahrát s lidma, který třeba znám, nebo třeba vyberu i mezi váma. A v podstatě jediné, co tam budu chtít vytvořit, je to, že v to nějakým způsobem sestříhám ty vtipný momenty a snad to nějakým způsobem budu moct tak nějak vydat. Ale to je jenom jedna z variant, kterou tak nějak jsem si říkal, že by mohlo být fajn vyzkoušet. Rozhodně netvrdím, že to teďka takhle bude, ale určitě bude fajn, když nějakým způsobem takhle se zkusíme něco málo jiného. Série určitě taky ještě budou, to neříkám, že ne, budou tam spousta dalších sérií, jakože to třeba série, ve které v podstatě si natočíme Uncharted 4 Thief's End, to určitě chci natáčet, potom mě teďka vyšel Hitman, který bych taky nějakým způsobem chtěl natočit, ale nejspíš tím způsobem, že bych se ho sám v podstatě zahrál a vám potom ukázal jenom nějaký druh v podstatě toho, jak ten daný objekt, nebo spíše jak tu danou osobu zabít, to znamená, že v podstatě nebudu koumat já s vámi, ale já vám vždycky ukážu jenom přímo tu mapu, ukážu vám co a jak, ukážu vám, jak si dá zabít a vy tím pádem v podstatě vyzkoušíte i potom vy sami, protože vy u mě uvidíte jenom jednu variantu, ale když si tu hru potom koupíte, tak v podstatě uvidíte i ty další, což je podle mě celkem fajn. Takže to je taky další možnost, jakou bychom tady nějakým způsobem to takhle mohli vyzkoušet. Ale jak říkám, je to spousta variant různých, které jakoby nějakým způsobem chci jenom vyzkoušet. Uvidíme, jak to bude a uvidíme, jestli to vůbec nějakým způsobem vyjde. Ale aby řekl pravdu, tak já doufám, že ano, protože samozřejmě já vás chci dále bavit, to určitě nekončím a jenom prostě chci zkusit asi trošičku něco jiného, takže asi tak. Každopádně tady máme tady svůj garáž, ve které budeme asi uschovávat většinu našich aut. Teďka tady v tuto chvíli máme tady jenom tady tohle jedno auto, to znamená, že žádný jiný auto si vybrat nemůžeme, můžeme si vzít jenom tohle Dodge, takže se vezmeme Dodge Charger a půjdeme s tím zase tedy dál. Get this car and leave the garage, yes. Chceme si vzít tady toto auto a opustit garáž. Tak, máme tady nějaký další závod, který podle tedy, aby řekl pravdu, který podle ikonky vůbec nepoznávám, nevím, co to bude. A je to Speed Trap, ok, Beat the Speed Trap, myslím, že tam bylo, nevím. Každopádně půjdeme tedy závodit. To je v podstatě úkol této hry, že jo, závodit. To znamená, kdykoliv budeme moct, tak závodíme. To je samozřejmě úplně jasný, takže přestože nevíme, co přesně budeme dělat, tak budeme prostě závodit, to je jasný. Tady to jak vždycky protočí ty kola, to je pěkný, to je fakt jakoby, to má koní a koní. Já, Jarise, jsem to teď tak trošku obrouzdal. Sorry, Jarisku. Moc pěkný auto tě, Jarisy. Měli jsme jednoho Jarise jednu dobu a fakt takové malé auto, ale strašně šikovné. Takové, fakt takové dobré. Co se mi nelíbí tady těch amerických autech, tak strašně pomalu zatáčí. Oni budou mít i takový ten dřevěný volant, ne? No, takový ten starý úplně, no, asi není dřevěný, každopádně vypadá fakt jakoby starý volant. A tady tenhle pohled, jak se nám o tom odráží na té kapotě, tam všechny ty budovy a všechno. Ta hra vypadá fakt pěkně, lidi. Ne, že ne. Ta hra vypadá fakt velice, velice pěkně. Tak a tady přes skutry, sorry, kluci. Speed Trap, Beat the Speed Target. OK, tak jo. Budeme tady muset porazit nějaký cíl, nějaký náš cíl, který musíme nějakým způsobem asi předjet, předpokládám. Možná to bude takový ten checkpointový závod, ve kterém budu jezdit sám, kdo ví. Vypadá to, že asi jo. Takže v podstatě jediné, co musíme udělat, je do dvou minut. V podstatě nějakým způsobem se rozjet a překonat rychlost 137, což podle mě bychom mohli dát za chvilku. Nebo co, jakoby já to teďka nechám. Jo, jakoby já tohle mám dojet a v tu chvíli, jak to budu dojíždět ten konec, tak v tu chvíli musím jet 137 km rychlostí. Race to the speed trap and smash the speed target, jasný, OK, tak jo. To znamená, teďka můžeme v podstatě jak dlouho chceme, ale máme na to tedy 2 minuty, to znamená, že nemůžeme jet úplně pomalu, ale hlavně poté, co v podstatě dojedeme na ten konec, tak v tu chvíli musíme jet 137, což by nám nemuselo dělat problém, protože tady už se v podstatě jenom rozjíždíme, tam budou už jenom taková celkem v pohodě zatáčka, ve které bychom si možná trošičku mohli přibrzit, ale není to zase tak důležitý a 200 km nám stačí, tím pádem projedeme tady tímhle a krásně jsme to zvládli. Nebyl s tím vůbec žádný problém. Takže tady tenhle první part máme dokončený. Nevím, jestli teďka budeme teda. Jo, pozor, speed traps, trigger. Jo, jasně, tady bude jich několik. 10 podle toho, co tam bylo napsaný. Tak každopádně my tady máme tady další závod. Odezíme se tady ještě jeden závod. Dneska to tady nebude půlhodinový video, dneska to bude trošičku kratší video, každopádně pro ukázku a hlavně takovou pro rozjezd znovu Forzy, protože samozřejmě Forza teďka nějakou dobu nevycházela. Nám to podle mě bude zatím v tuto chvíli stačit.
tím pádem, jak říkám, si najdeme ještě tady jeden okružní závod, který snad vyhrajeme. A když ho vyhrajeme, tak budeme spokojení. Budeme moci tedy dnešní video nějakým způsobem ukončit. Každopádně, pokud byste měli jakékoliv dotazy, případně nějaké připomínky nebo cokoliv, tak samozřejmě nejlépe mi to pište po tady toto video. Ne, že bych ostatní jakoby, ostatní videa nějakým způsobem vynechával, ale rozhodně jakoby tady u té Forzy si dávám pozor na všechny komentáře, abych na ně případně v těch dalších dílech mohl reagovat. A tohle se mi moc nepovedlo. Jo, tam byl nějaký ještě tady něco tam bylo, ok, dobrý, tak jo, takže jsme se krásně rozjeli. Rewind vůbec nepotřebujeme, zatím naštěstí jenom jednou jsme potřebovali použít. A máme tady Beat the Supra. Máme tady další závod, ve kterém tady musíme dojet první, protože my chceme vždycky dojet první. My jsme prostě takový úplně rivalové. Equid the Supra, ok, tak jo. Beat the Supra, když porazíme Supru, tak bychom Supru měli získat, možná. Nevím, uvidíme jak to bude. Aby řekl pravdu, tak já kdybych možná poslouchal, toho člověka, který nám tady furt něco říká, tak bych to chápal určitě daleko lépe, ale mi se nechce. Aby řekl pravdu, já prostě chci závodit. Já chci závodit a povídat si s váma. To je jediné, co tady po téhle hře chci. Naštěstí nám to nějakým způsobem vychází. Být do Supra, Supra je šestý, takže musíme být před Suprou. Což snad dáme. Tady možná ne, v téhle zatáčce ještě ne, protože tady tenhle blbec nás vybrzdil úplně moc. Supra tady páté místo tedy, zatím se dělá, ale já chci dojet první. Supra ne Supra. Tady to Supr měl ten druhý, že jo, ten druhý hlavní protagonista. Když malé chudák Yaris, takový červený, to jsme měli přesně my ještě s křídlem teda. Tak, každopádně jsem před Suprou, ne na dlouho asi. Ok, tady to musím trošku vrátit, protože jsem si nevšiml, že budeme zatáčet. A nějak jsem nezačal brzdit, aby řekl pravdu, tak tady to by nedopadlo úplně dobře. Tak, už to vypadá trošku lépe. Co pak to máme tady před sebou? Nějakýho Vipera? Viper to je podle mě před náma? Není? Je? Nevím. Každopádně ho předjedem. Čau kámo. A jdeme si dál. Jedeme si vesle dál. Tak. Dobrý. Teď jsem se trošku bál, že ten checkpoint zase vyminu, protože znáte mě. Já ty checkpointy úplně ne. Občas si jedu úplně dobře. A naši jsme to tenkrát zvládli. Máme zase u 50% závodu jsme první. To znamená, že jak jsme první, tak také jsme před Suprou. Což je přesně to, co po nás tady tyto vývojáři této hry chtěli. Takže to zatím zvládáme jakoby celkem pěkně. Aby řekl pravdu, tak ten Forza Horizon 2 opravdu není těžký, jo. To znamená, že tady fakt jakoby se dá jezdit celkem jednoduše. Ale přesně mi to jakoby v podstatě stačí a vyhovuje na to, co já chci v této sérii dělat. To znamená si hlavně s váma povídat a přitom mít jako takový podkres právě tady tuto hru. Tím pádem, proč jakoby si v podstatě nějakým způsobem... O, pozor, máme nitro. Wow. Tak to je jiná, to není jako ve Forza Horizon 2, tam nebylo nitro. Aby toho nitra máme strašně moc, wow, my jedeme úplně 300 km dáme tady tím autem, no to si píš, že dáme. Wow, to tady projeli jak blesci, tady ten Ford, který tady, Ford Fiesta, který kolem nás tady projel, nemá šanci. Oni byli v 90% teprve, wow. Tak to je neuvěřitelný. Jo, teď jsme si dali replay, uff. Já jsem omylem zmáčkl pana Y, ale úplně jsem si říkal, tak teď to bude určitě tyjo, ne, teď to bude určitě to, že jsem dal jakoby reset, ne, a úplně jsem si říkal, tak to je super, dobrý, naštěstí X-ko je reset. Tak jo, tak to jsme dojeli tady, všichni jsou DNFO, jo, wow, tak jsme všechny diskvalifikovali, prostě nedojedete, já jsem dojel první a tím to stačí. Takže jak Charger jsme porazili, který už tady krásně stojí, tím pádem Toyota, teda Charger, my jsme máme Charger a získali jsme Toyotu Supra, takže máme Toyotku v garáži. Takže už máme tím pádem dvě autíčka a tady tyhle zbytek autíček, který tady vidíte, si nějakým způsobem budeme moct potom určitě získat. Každopádně fast travel to garage, získáme tady tady tohle další autíčko, zaparkujeme si ho v garáži. No a potom tedy tady tohle video už tady ukončíme, protože už nám to tedy pro dnešní díl tak nějak stačí. Každopádně, jak jsem řekl, budu velice rád, pokud tady tuhle sérii budeme v podstatě prožívat stejně jako tu minulou, to znamená, že se tady sejde velký počet lajků a v podstatě vás to bude strašně moc bavit, protože mě tato série baví, protože je komunitní, to znamená, že je vytvořena s vámi a pro vás a to je přesně to, co já tak nějak chci. Takže lidi, mějte se krásně, uvidíme se příště. To je dobré, jak tady můžeme zkoušet motor. To je dobrý, to je hodně dobrý. Každopádně tohle je tedy pro dnešní video už úplně všechno, já doufám, že jste se užili a uvidíme se zase příště u nějakého dalšího videa ze hry Forza Horizon 2 Fast and Furious, případně z nějaké další jiné hry, která natáčím. Mějte se krásně a nezapomeňte, že streamu také na Twitch kanálu, na mém osobním Twitch kanálu, ne pouze na eSuba kanálu, ale na mém osobním Twitch kanálu, takže pokud chcete sledovat streamy, na kterých hrajou taky různé hry, třeba teďka hodně Division a podobně, tak rozhodně dejte like, teda follow na můj Twitch kanál, případně like na moji facebookovou stránku, abyste věděli, kdy a jak
všechno vychází. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Čau.